Dobré odpoledne, dobrý večer, nebo i dobré ráno. Internetová televize je zde, kdy vy si ji pustíte. Takže vítám Karla Růžičku. A Milana Rokytku. U našeho nekonečného never ending story příběhu s názvem Hello News, Halo noviny. Co si přečtete, Karle? Co si přečtou tedy? Ano. V sobotu a v neděli 16. a 17. července 2011 na vás na titulní stránce čeká kostlivec ve skříni ODS. Dále, že Západ uznal radu zbouřenců v Libii. A i také o počasí víkend bude ideální. Na dalších stránkách stop rozšířené střídavé péči o děti. To je závěr výboru, vládního výboru pro práva dítěte, který jednal v Senátu. KSČM odmítá zákony druhé etapy zdravotní a velké důchodové reformy. To je zase stanovisko výkonného výboru u KSČM z pátku 15. července. Rozhovor je s Ivanou Levou, poslankyní. Začínajícím učitelům chybí praktická příprava. Zatím lze hledat jako za většinou věcí v posledních letech peníze. Místo represí prevence. To je otázka Chomutova, kde se změnou na starostovském stolci došlo i ke změně přístupu k osobám sociálně slabším. Z kultury na čtvrté stránce, znojemské léto s hudebními příchutěmi, Tomáš Hejzlar píše o hudebním festivalu Znojma 2011. Dále tradičně stránka názorů, polemiky, komentářů. Na stránce ekonomiky šrotovné krizi jen přibrzdilo. O prodeji osobních aut v Evropě. Zájem o stavební spoření upadá. Na stránce zahraničí Bruxová konečně padla, čili to jsou rezonance a echa, které otřásají i mediálním impériem pana Murdocha. Tak paní kolegyně tam nepostupovala zcela košer, ty praktiky nebyly jako u nás v Halo novinách, kde je všechno veřejné, otevřené. Tam šly až do takových těch, jak řekl, odpus. Takových až zpravodajských metod. Tak. Na pomalce dali zahraničáři, jak si udržet svou korunu, což je překlad nebo výtah z článku v Ekonomistu, který připravil Michal Rybín. Toulky, tentokrát se touláme s Mirkou Moučkou po Rychnově nad Kněžnou a tradiční víkendová příloha Bonus. Rozhovor s vícemi s Evou, no, teď to nepřečtu, člověče, a už si to nepamatuju. Tak je jich víc, ale Eva určitě. Čerešňákovou. Aha, ano. Tak se ovolám. A potom Potteromány a tradiční stránky, které tam bývají každý víkend. Takže myslím, Karle, že nepřeženu. Nějak, když řeknu, že Halo noviny jsou opět skutečně víkendově velice napité informacemi, takže po tom stručném takovém přehledu pojďme se podívat podrobněji na ten obsah, protože spousta věcí mě tam zaujala a určitě zaujmou i naše divačky a diváky. Tak tím kostlivcem ve skříni ODS je... No, je tam víc asi, já myslím, že to vypadl jeden z takových starších prvních, že jo? Tak, řekněme ze starších, no. Není to si tak, není to ten úplně první kostlivec, ale takový úlež. Bač, nebo ani Pepa z Hongkongu. Ty byly kostlivci už v době, když dávali penízky do kasičky, ano. Čili není to Pepa z Hongkongu, ale je to Petr Mach, který tam vypadl ze skříně. Ani ne teda tak jeho... On jako kostlivec, ale i jeho půjčka, kterou poskytl ODS v roce 1994, 350 tisíc korun, tehdy na mzdy. Tehdy to byl poměrně slušný penis. To... Tak jo, to byly ty začátky, když nám říkali, že nebude ta inflace, že jo? No, takže za 350 tisíc korun se dal pořídit i dům. No, někde jo ještě. No. To jo. To nám to uteklo. To nám to uteklo. Inflace vůbec není, přátelé, nebojte se, to se jenom strašilo. Tehdy, ani nezaměstnanost není. Tehdy za 10 000 platů se dalo slušně, velice slušně vyžít. No. V 90. Dneska by si umřel skoro hlady, protože by ti nezbylo po zaplacení nájmu na jídlo. Jako mnozí lidi tehdy brali třeba jenom pětku.
Tak. A jako velice. No, takže to byla jedna půjčka. A potom další půjčka, teda na tuto půjčku 350 tisíc korun má Petr Mach. Jaké si doklady? Ale jsou mu asi huby platné, jak známe. No, mluvčí ODS Tomáš Bartovský jako řekl, dluh je prý promlčen. No a je to. Jiná situace by byla, pokud by se z pohledávku pan Mach přihlásil několik dní po uplynutí tříleté promlčecí doby. Po 17 letech je to z jeho strany čirá demagogie. Čirá demagogie, on v té době byl v teplákách, myslím, zrovna, protože vozil prý nějaká auta nebo něco. Tehdy ještě nečeče, to myslím, že až v roce asi 2001 šel do tepláku. Takže, no a ta druhá... Pestrý život podnikatele. Tak, ano. Jednou půjčí ale tak modrému to... ptákovi. No, ale v teplácích možná běhal po Spartě tehdy, když to rekonstruoval. Zbyli, a to byly slavné chvilky, když přeci rekonstruoval ten stadion, že jen, ale no, pak si zjistil, že tam nedbalo se příliš na nějaká ta bezpečnostní hlediska, požárníci z toho byli šokováni, tam šlo to nacpat tam co není z těch sedátek. No. Dokonce tam byl, myslím, jeden z nejvyšších politiků na slavnostním výkupu. No, kolaudace proběhla. V pořádku. Všechno to šlo. Už bylo sice po zaplacení, teda po zaplacení, po vyplacení této půjčky, jo, no, se pak mohlo kolaudovat. Tak oni možná pak měli pocit, že už tak si je to splacené, že už není třeba nějak hotovostně se revanžovat, že on to asi nepochopil. Tak, no, druhá půjčka, na ní došlo něco později. A to v roce 1990 a jde o 350 tisíc německých marek a 3 míče v českých korunách. Tak, teda, abychom o 3 miliony, aby se nám rodil do že to byly jenom nějaké kopací míče, takže to byly kapříci. Ano, předchůdci kapříci. Petře, kamaráde, můžu mluvit. Jenže Péťa mu nedal druhýmu Péťovi žádný doklad, takže to je vlastně jenom takový perhuba. To byl gentlemany, ne? Přeci. No, člověče, když budeme kapitalismus, musíme si věřit. No doufejme, doufejme. Bez důvěry to prostě nejde. Takže to dopadlo tentokrát, i tentokrát bledě, neboť nyní se ODSka tomu odmítá znát, že tehdy Petr Čermák nebyl žádným členem vedení. Nebyl. I když se říká, že tehdy byl takovým sběračem peněz. Příspěvků takových neformálních. No, ale... Říkali mu balvan, podle jeho typické té fyziognomie. Nehnul ani vícním svalem, když vybíral příspěvky. No tak proč by hnul vícním svalem nyní, že? Když už je z obliga. Balvan spadne do vody a zavře se nad ním voda. Takže to asi takhle nějak proběhlo. A čili Petr Mach, poté, co se tedy jenom 2001 šel do těch tepláků, 2,5 roku si tam pobyl, takže teď možná si vzpomněl konečně po několika letech, že občas něco taky půjčil. Tak je to taková docela zvláštní, ale řekl bych, jak se říká, signifikantní, neboli příznačná, aby nám kolega, bývalý kolega Brudhans, jestli nás sleduje, tak aby nám nenapsal nějaký ostrý mail, takže příznačné pro tu situaci toho zrodu, té nové éry a je vidět, že už i ten zrod jaksi poznamenal to, co prožíváme tedy v současnosti. Takže ODSka slíbila slovy nezarmoutí. Ano. Petr Čermák slíbil, že dodá doklady Petrovi Machovi. No a skončilo to tak jako s penzijními, pardon. A skončilo to tedy bez dokladů. Ano. Když se ruka k ptáku vine, jak říká Petr Burda, tak se dílo podaří. Takže Petr Mach je nyní bez peněz a ten, kdo věří ODS, se může stát taky za 17 let, že taky třeba bude, když do té ODSky vloží. Mezi tím přežije ten kriminál, protože on přece jenom v těch vězeních trošku přituhlo, to už nejsou ty 90. leta. Že? Ale teď mi to člověče připomíná, že teda Petr Mach tím prošel řekl bych takovou skoro povinnou praxí. Na prezidenta republiky. Ano. Tak jako... každý prezident... Pamatujeme si to jméno. Pamatujeme si ho. Musí být v kriminále. Tak. Ještě u některých nejme, jestli tam ještě nebudou později. Ale... Tak pojďme dál. Pojďme do Afriky, nebo respektive na rozhraní Afriky a Evropy, do Istanbulu, kde se sešla takzvaná kontaktní skupina pro Libii a rozhodla se uznat politický orgán libijských zbouřenců přechodnou národní radu.
Jedním z takových hlavních lídrů tohoto setkání byla ministryně zahraničí Spojených států amerických Hillary Clintonová. Takže ne OSN, ale kontaktní skupina, kontaktní už to tady skupina. Řídíte, pane Cenešním, ale... Tak mokré. Asi 30 členů kontaktní skupiny, to tedy odmávalo. Řekněme si, že kdysi před tedy, asi nějakými 5 lety Spojené státy úplně obešly vlastně, nebo tak řekli, proběhly jenom skrz tu radu bezpečnosti, když se útočili do Iráku. Teď sice to mají posvěcený lepším, takovým lepší rezolucí, ale stejně potom hned nějak z té cesty taky se sešlo. Tam se sešlo taky rychle a hlavně tam ta rezoluce měla být o tom udržet vzdušný prostor, jak si otevřený, a teď už se tam uvažuje, jsou jiné věci. Jako vítr zavané a vzdušný prostor, ten, který si měl chránit, se vlastně přesune někam jinam, ten vzduch, tak jako, proč by si tam... Jak si, je tam... Ale já si myslím, že takhle se to asi stejně nepodaří, protože tam byla ta demonstrace největší snad v dějinách lidstva vůbec na podporu Muammara Kaddáfího. Milion lidí nebo kolik vyšel do ulic, tak asi těžko mohli být jaksi nějak pod samopaly donucený, aby tam demonstrovali. Spíš se zdá, že jaksi skutečně se jim dařilo dobře a že nemají pocit, že by se jim dařilo s kontaktní skupinou a s těmi bojovníky z Al-Kaidy a s dalšími, kteří se tam shromáždili v tom prozatímním výboru. To známe, tyto výrazy, prozatímní výbor. My jsme tady měli takový občanský fórum, například občanský fórek, se tomu říkal. Že? No a už se v tom plácáme 20 let. No, je pravda, že tam asi by někteří rádi se chytli kohoutku na ropných. Tak ten zatím pevně drží průvodce revolucí plukovník Kaddáfí, to je pravda, že těm kohoutkům, jak si se povstalci zatím nedostali, no ale zřejmě proto asi bude kontaktní skupina, jak si stupňovat své úsilí. Asi tak. Takže tím bychom asi na té titulce mohli skončit a pojďme dál. 100 prošířené střídavé péči o děti, vládní výbor pro práva dítěte nedoporučil rozšíření střídavé péče o děti po rozvodu rodičů. Jednal v pátek na půdě Senátu a i tedy zdá se, že ten senátní výbor, ústavně právní výbor Senátu, taky se přiklání k tomuto rozhodnutí, tak se nakonec uvidí, co ze Senátu vyjde za pár týdnů. Podle té novely zákona soud by měl povinnost volit střídavou výchovu vždy, pokud by oba rodiče o potomka stáli, byli by způsobili ho vychovávat a střídavá péče by byla v zájmu dítěte. Takže vládní výbor pro práva dítěte si povšiml, že v mezinárodních dokumentech se hovoří o nejlepším zájmu dítěte, což je tedy více než zájem dítěte, a tedy začíná na to klást důraz, že by se tedy mělo jednat podle nejlepšího zájmu dítěte. Takže to, jestli dítě má sice právo na styk s oběma rodiči, není to však jeho povinnost, uvádí v usnesení výbor. Takže uvidíme, jak to nakonec skončí. Já si jenom tak matně pamatuju, že bylo až příliš mnoho případů, kdy ten rodič, který měl svěřené dítě do péče, zabraňoval druhému rodiči přístupu k němu, takže nakonec to vlastně vypuklo, nebo to propuklo, se to přelilo až do této střídavé péče, pokud vím, to funguje ve Francii, v mnoha dalších státech, takže bychom se měli asi kouknout, proč a jak to tam funguje, a teprve potom činit i patřičná legislativní rozhodnutí. V každém případě myslím senátoři a senátorky při vší úctě k tomuto tělesu spíš různými těmi slyšeními a besedami si tam krátí trošku dlouhou chvíli, protože stejně ten reálný vliv, jak si na to moc nemají. No, takže já jsem teď byl ve Valštejnské zahradě se podívat, tam právě byl pěkný folklorní takový festival, takřka nějaký sbor tam zpíval a podobně, takže oni tam mají takový prostě víceméně kratochvíle takové, ale ten senát, to je prostě slepé střevo našeho parlamentního systému. Tak.
Můžou rozhodnout voliči, samozřejmě. Kdyby voliči a voličky volili takové osobnosti, které znají, že drží své slovo a skutečně by se odhodlali zvednout prostě ten prapor rozpuštění Senátu a hlasovali pro samo rozpuštění, tak by to bylo nejjednodušší. Druhá možnost, jak říkal Miloš Zeman, je Senát vyhladovět. To znamená, o rozpočtu rozhoduje pouze sněmovna. To znamená, že v kapitole Senát by tam napsal jedna KČ, nebo na údržku. Symbolicky. Tak. A tím pádem by Senát jaksi vyhladověl. No, měl takové plány Miloš Zeman. Mezitím už začal se zaobírat zase s jinými záležitostmi, jako třeba Iránem a podobně, docela se s tím zavařil, stal se dokonce i religionistou, hodnotí nám jednotlivé víry podle jaksi jejich ničivé síly a podobně, takže jaksi Miloš Zeman už je také odborníkem na všechno. Já jenom, jako když jsi jako řekl, že ten stál to slepé střelo, tak mi tak napadlo, že bychom teda ten český politický ústavní systém převedli do toho trávicího ústrojí, no. Tak co by bylo tím tlustým střelem? Nebo tenkým střelem? Nebo myslíš, že třeba prezident, že by byl žaludek? Podle toho bychom to mohli brát zřejmě, kde se nejvíc těch živin jaksi spotřebuje. A ústavní soud? Ústavní soud to je něco jako superguru asi, ale to byl Bárta. Nebo jestli to máme brát jako postupně, že třeba teda ty 12-terník, nebo tam by byl, já nevím, ten... Jedno je jisté, Karle. My občané jsme... My jsme až za tím právěcím ústrojím. Tam, kde už potom se to jaksi... Ano, kdyby byla sněmovna, by byla žaludek, jako tenké střeba by mohl být senát, pak by tam byla odbočka, ten ústavní, ten soud v Brně a zůsté střeba, kdyby byl prezident, takhle jako ty zákony tam probíhají, ale... Většinou, ale tam se to sněmovna to nevrací, člověče, to vracejí jiný, ty to vracejí nějak jako, asi to nedáme dohromady, člověče. Ne, ten systém je asi přeci jenom trošku složitější a hlavně čím dál tím, jak si v kombinaci s těmi různými nezávislými regulátory, ale nejenom na národní, ale i na internacionální úrovni. Takže ten systém se stal už tak jaksi nepřehledným, že opravdu podle průzkumů i sami ti politici, kteří ho nějakým způsobem pod vlivem lobbystů sformovali a pak zase zdeformovali a zreformovali a ztransformovali, tak už se v tom sami opravdu objektivně nevyznají. Když dělají zkoušky, tak novináři, někteří kolegové jsou takový šťourové, že třeba si někde někoho chytí a ptají se ho, jestli ví, co to vůbec jako jednak odhlasoval, to málo kdo ví, co odhlasoval, a za druhý, kolik těch institucí a co se s tím bude jako dít a podobně, nebo jestli znají nějaká ta evropská pravidla, protože tam taky se hodně tápe, že některé ty směrnice, a no, to má všechno takové ty svoje názvy, takové pěkné, že některé se implementují, některé se nemusí implementovat, ty jsou závazné rovnou a jaksi málo kdo se v tom vyzná, pak ty výsledky jsou prostě takové, že nějaká věc celku triviální se může řešit léta a léta. A potom se občané diví, že nám krachuje celá jižní eurozóna, že nám jaksi v Evropě dochází humor pomaličku, aspoň té západní určitě. No a že někteří občané to potom řeší tak, že ten systém se snaží skutečně zjednodušit, jako na Islandu, kde chtějí dát tu moc lidem a že se tam dostávají k moci potom třeba i ti komunisté nebo spřízněné duchovně a intelektuálně spřízněné bytosti komunistickému hnutí. No a takže ono je vidět, že pokud jaksi ten systém neodpovídá tomu životu té společnosti, že ta zdravá společnost si najde to řešení, ale je otázka tedy, jestli nebyla nakonec ta společnost česká zdevastována těmi 20 lety, jak si hezky popisoval případ Petra Macha, který si myslel, jak mu bude v kapitalismu dobře, když se spřátelí s modrými ptáky a nyní po 11 letech po nich chce nějaké peníze a zjistil, že jak si mu dobře nebude, tak
Je otázka, jestli ta společnost tedy je ještě, jestli má nebo nemá ty obranné mechanismy, a doufejme, že má, protože přeci jenom už si občané probouzejí a tedy mohli by propustit ty své služebníky některé. A uvidíme, jak to bude, protože září se blíží a to září bude asi v České republice takovým bodem zlomu. Aby jsme neskončili v tom traktu. Na tom vyústění. No, tak uvidíme. Velmi optimista. KSČM odmítá zákony druhé etapy zdravotní a velké důchodové reformy. Ve stanovisku výkonu výboru se hovoří, že pacient, nebo upozorňuje se, že pacient má podle této reformy nárok jen na bezplatnou péči, jen v té ekonomicky nejméně náročné variantě. Na dražší si bude muset připlatit. Tak to je ta klasická křenová placka, jak to předváděl Burian, dejte si na to studené, ale pan doktor mi říkal teple, no a já vám říkám studené. No a potom je tam na standard, a dobrý den, vítáme vás, pane primáři, ano, lázně jsou napsané. Takže se vracíme do těchto dob. Ano, no, takže pro ty, pro které už nebude zdravotní péče, a potom bude humanitární péče. Nebo veterinární. Veterinární. Doufám, že OSN tedy ještě bude mít nějaké jednotky, které by sem poslalo s humanitární péčí. Výkonný výbor upozorňuje na to, že už se nepoužívá pojem zdravotní péče, nýbrž zdravotní služba. Ano, to už nám evokuje, že to prostě taky péče skončila a za službu se co? Ano, za službu se cáluje, platí. Ano, ano. Taky jsem si všiml, že ministr Leoš Heger nedávno, když hovořil o těch reformách, nehovořil, že je nechceme dělat, jako, a my je nemůžeme dělat některé jako reformy, nebo některé reformní kroky, že nemůžeme dělat, ne, nikoli, že nechceme. Oni by je rádi dělali, zdá se, z toho mi vyplynulo, ale ještě zatím na to nemají dostatek politické síly. Takže jsem si říkal, no vy chlapci, co vás ještě ve vaší hlavě napadne, co byste rádi chtěli udělat? Tak no, už i tyhle ty kroky jsou v podstatě asi zřejmě protiústavní a všichni opoziční politici jako jedna žena, jako jeden muž říkají, že s tím půjdou k ústavnímu soudu i odboráři, protože prostě ústava je základní zákon země a hovoří jasně, že máme právo všichni na tu péči, kterou si platíme prostřednictvím veřejného pojištění, a neříká o tom, že někdo bude mít nějakou základku a někdo, že bude mít nějakou nadstandardku. No, jenže víš to, že ústavní soud je zrovna tak ústavní, jako je ta zdravotní péče u nás bezplatná, takže se máme asi čeho obávat. Já sice chápu, že zdravotnictví by spolikalo všechny peníze, které jsme schopni vytvořit, protože nemoci a zranění by vždycky se ještě našly nějaké nové a nové metody, a teda dražší, které by šlo použít, aby výsledek léčby byl o procento, 5%, nebo okamžik nějaký lepší. Ale se mi zdá, že to rýma skutečně asi cesta nevede, kudyma si to rozhodla vládní koalice. Chápalo by, když někdo chce nějakou operaci dříve a ta kapacita je limitovaná jedině materiálem, nikoli teda lékařskými osobními personálními možnostmi, takže zaplatí dvojnásobek, jednou za sebe, jednou za dalšího pacienta, čili ta fronta pacientů se vlastně zkrátí. Tam by mi to netrápilo. Takže jakkoliv by se takových lidí přihlásilo 10, a tak třeba místo stovky pacientů by se jich najednou teda mohlo vyléčit 120, tak to nemám s tím problém. Ale takhle touto cestou nějak Žeger nejde. A jeho spolu. Ty chtějí, aby celovali jenom normální lidi. Bylo zajímavé na té demonstraci, oba jsme tam byli, když mu tam, já nevím, jestli to byla zrovna Dagmar Žitníková nebo Martin Engel, když mu tam vzpomněli, že Václav Krása to byl, který vzpomněl, že ve většině států nebo ve všech státech jsou ty hotelové služby takzvané, že jsou za časově omezené, v Německu na 30 dní, po 30 dnech prostě už pacient, teda když leží déle než 30 dní, nebo se už neplatí za ty další dny nic. Odpovědi na to se Leoš Heger vyhnul, a ačkoliv tam dobře, hlučilo se na demonstraci, ale mohl hovořit. No vůbec není pravda, že by ho jako lidi vypískali. To pravda teda rozhodně není. No, jako mikrofon držel a mohl hovořit.
a bylo mu rozumět, bylo slyšet, to zase se nelze říct, že 650 lidí nebo 600 lidí, že ho tam jako udělal takový vydvář, že nemůže mluvit. On v podstatě, jak si ani, myslím, ke konkrétním věcem, to je tam velice konkrétně zazněly, tak on tomu tedy nechtěl se zcela zřetelně se k tomu chtěl vyjadřovat a spíš tam, já jsem si myslel, že chtěl napodobit trošku pana Kalouska při jeho slavném výstupu v Letenské uličce, kde se snažil popudit ten dav a že mění vlastně podobným způsobem podle toho, tak oni jsou z jedné strany, že jo, to jsou ty top, že jo, takže podobným způsobem chtěl vytrážit i tady ten happening, který do té doby probíhal skutečně v úsměvném, veselém duchu, byly tam scénky, lidé se dobře bavili a když přišel pan Heger, tak prostě to celé pokazil, nechtěl diskutovat, to bylo evidentní, pak tam těm lidem vyčítal nějaké, jako že ani někdo křičí a podobně, ale to už jaksi na demonstracích tak chodí, není tam někde v zasedačce vlády nebo někde v senátu, kde si tam si můžou povídat třeba hodiny, dvě tady, byli lidé, kteří chtěli prostě vyjádřit nějaký svůj postoj, od toho demonstrace jsou a když se mu jeho, jejich tedy nedostalo těch slov, které chtěli slyšet, to znamená, že snad trošku ubere z těch docela asociálních, drastických a nebezpečných plánů, který má, kterým říká reforma, tak když toho neubral, no tak dostal odpověď od svých zaměstnavatelů, občanů, že prostě ať podá demisi a že ho nechtějí poslouchat. No, ne, to se mi líbilo. On pořád se měl pocit, jak si, že jak tam deklaroval pravice, že jo. Profesor Václav Klaus nás to učil celá léta, prostě občan a stát, že jo, knížečky máme všichni, ano, doma. Takže prostě, že ten stát je tady pro toho občana, že jo, ne občan pro stát. A najednou vždycky mám pocit, že jenom na ty svoje krásné pravicové teze zapomenou tyto představitelé, jakmile si jsou nějakých funkcí, a najednou tam začal vrchnostensky těm lidem, jak si říkat, jako prostě takhle to bude a jestli se vám to nelíbí, no tak prostě máte smůlu a nekřičte na mě a já jsem znechucen, že na mě křičíte a odcházím prostě pryč jako velkopanský. Ale jestli jsi ho viděl, tak on se přitom jako usmíval, on tam jako říkal věci, obraty, hesla, fráze, který věděl, že ty lidi naštvou. A usmíval se přitom, protože čekal na to, jak ty lidi budou bouřit. Nejvíc samozřejmě lidi bouřili, když řekl, že reformy jsou ohleduplné. No, Pavel Čižinský to tam řekl naprosto jasně. Komerční zdravotní pojištění, který funguje vlastně pro cizince, 92 miliony vybrali a za 5 milionů péči poskytli. A o to jde, jako Karle. 85 mega. O to jde. Jim jako spadlo do kapsy. No. Nějakých 90% teda z té, nebo 95% z vybrané částky, jako vidíš to, a to byl zisk, tak, takže a to je ohleduplný. Tady už jdou teda skutečně velké peníze, takže nad těmi 90 lety, když si řekneme, ODSka si půjčovala nějakých 300 tisíc, potom pár milionů, a nyní už jde o stovky milionů, takže jak si pak už stojí za to, asi protože ten ministr byl evidentně motivován k té reformě spíš z těchto kruhů, než z kruhů občanských nebo pacientů, protože byl tam zástupce také svazu pacientů, pan Olejár, který říkal, že prostě absolutně pacienti odmítají to, co navrhuje zdravotnictví tady pro pacienta. Není tady ani ministr pro zdravotníky, ani pro koncerny, tady pro pacienta v podstatě, že? A pan Heger si to vůbec neuvědomoval, pan Heger si tam vedl pořád svou, takže je jasné, proč on zase určitou inteligenci musí, že jo? Takže zase hloupý není, ale je jasné, že je motivován zřejmě z jiných jaksi stran nebo z jiných zájmových skupin, než je skutečně ten pacient, protože ty to tam všichni říkali naprosto jasně, že tu reformu nechtějí. No a proto se asi usmíval, jaksi, já jsem si říkal, jestli jsem už trošku příliš podezíravý, ale těší mě, že jsem měl taky takový postřeh, že se tam usmíval u těch větiček, u těch slůvek, zlých slůvek na ten happeningový dav, který si tam přišel pobavit a ani ho nečekal, oni ho tam pustili na jeho přání, jako ho tam ani víceméně jaksi nezval, on se tam pozval, myslím sám. Ale přišel jako dobře, byli rádi odboráři, my jsme byli taky rádi, že prostě když má pod budovou, kterou obhospodařuje zrovna nějaké ztracení, takže jak si s těma lidmi se snaží promluvit, ale
ten způsob, proto to řekl správně, myslím, Zavadil, že jak si ocenuje to, že přišel, ale vůbec neocenuje to, co řekl. A že